nothing pleased me more than you. Oh, let me go home. Home is wherever I'm with you. Oh, let me go home. Home is wherever I'm with you. Nazdar. Čau, Jsem dal ty, já nevím, dal pusu. Můžu? Říkal ne. Ano. Ano. I followed you into the park, through the jungle, through the dark. Girl, I've never loved one like you. Motion boats and waterfalls, alleyways and payphone calls. I've been everywhere with you. That's true. Left me to her, went down barefoot on the summer night. Never could be sweeter than with you. And in the streets you run free like it's only you and me. Choose your something to see. K tomu, aby se dneska stali manželi, jim stačilo říct jediné slůvko a to bylo ano, ale my všichni víme, že za tím slůvkem bylo de facto nakumulováno celých těch 5 let toho vztahu, té cesty, po které kráčeli a dokráčeli až sem. Já myslím, že ta cesta byla, bych řekl, přímá, veselá a jestli tam bylo pár nějakých stoupání, strmějších úseků nebo zatáček, tak je bez problému Vojta s Barčou zvládli. Chtěl bych především, už brečím, pardon, poděkovat tady hlavně Barče, která to celé poslední půl rok organizovala. A dobře, dík. A bez ní by to nebylo tak pěkné, jak to je, takže všechna čest Barči, která to všechno zařídila. Vypěstovala kytičky a tak dále. Děkuju ti za to, že jsi mi ještě zavolala. Moje duše černá už to ani nečekala. Roma leží. Jenže moje drahá, je to všechno trochu na nic. Já už jsem se rozhodl, zítra budu znovu panit. Dneska jste podepsali takový velmi lukrativní kontrakt, bych řekl, a my vám tady všichni přejeme, aby každá ta sezóna, která vás čeká, a přejeme vám, aby jich bylo desítky a desítky, ať jsou ty sezony vydařené, podařené. Ne každá ta sezóna musí být titulová, ale občas se může remizovat nebo něco takového. Ale nezapomeňte, že od dneška tvoříte opravdu mančaft duší papírově. A kdyby náhodou občas byla sezona, která je třeba nějaká méně povedená, tak se tady teď podívejte kolem sebe a my jsme prostě takoví vaši fanoušci. A fanoušci jsou od toho, aby ten svůj tým hnali kupředu a obzvlášť i v těch okamžicích, kdy se třeba úplně nedaří. Já myslím, že nikdo z nás tady není žádný fanoušek úspěchu, ale kdykoliv, čímkoliv budete potřebovat pomoc, tak proto jsme tady pro vás. Měsíc, svítí měsíc, měsíc, svítí měsíc, měsíc. Nejlíp jim bylo, když nevěděli, co dělají. Jenom se potkali
neznělo to špatně, tak se snažili a opravdu si užívali, jenom existovali a čas běžel skvěle. Nechám si projít hlavou, kam všechny věci plavou, jestli je všechno jen den, tak jako kdysi v noci spolu pod mě na schodech. Pak se ztratili a chvílema se neviděli, jenom si telefonovali a byli na tom bledě. A když se vrátili, už dávno nehořeli, jenom dál usínali, chvíli spolu, chvíli vedle sebe. Nechám si projít